Dámy a pánové, já jsem Odlaté, vítám vás u dalšího partu z Avatar Frontiers of Pandora. Máme teďka momentálně za úkol si konečně sednout za Ikrana a to takhle uděláme teda. Dámy a pánové, pokud se tu nový, nezapomeňte dát odběr, like a komentář a my se jdeme posadit za Ikrana. Doufejme teda, že už to teda zvládneme. Past time by the fire until, jo, někdo asi až přijde, takže restneme chvíličku a možná se trošku odpočineme, protože mezi tím, co jsem tady vlastně, co jsme dokončili minulý pár, tak jsem trošičku pobíhal a podělal jsem něco po mapách. I am not sending you to your doom. Go on. Trust me, my young. That's what you said about the King Lore thing. Yeah. I use this with Zormi. May you find a bond as strong as ours. Oh, and Mayaunt. Our hunters always say, do not look down. I suggest you heed their wisdom. My když se podíváme dolů, tak se asi pokálíme. Takže, teď jsme dostali jsme ty provazy, se kterými budeme chytat toho Ikrana. Nevím, jak to bude probíhat, doufejme, že nám to vyjde trošičku líp, než v minulém partu, kdy jsme dobývali tu gas station. Ale tady to vypadá fakt dobře. A my musíme najít svého Ikrana. Já přemýšlím teďka, on bude určitě někde nahoře, no takže my si tady teďka proběhneme. Ještě abych se vrátil k tomu Gather Armor, co jsme tu dostali. Oh, velice nice. Jinak už máme šestku teda. Vycraftil jsem si lepší luk, vycraftili jsme si i lepší waste cloth a něco málo do Clan Favor jsme si taky přidali. Potom jsem splnil nějaké určité mise, potom jsem ještě vlastně za kamerou udělal nějaký ty gas stationy. A s tím jsem vlastně chtěl zatěžovat, víte, jak to dopadlo v minulém partu. Nešlo nám to podle plánu, ale jinak jsme to zvládli až na podruhý teda. Co pak je tady? Počkat, Navi Sense. Musíme použít Navi Sense. Kde pak to máme? Toto je co? Get a live, one live from the touch or shoot, destruct. Takže zkusíme shoot. Ne to? To nejde? Haló? My potřebujeme se projít, ale já teda nevím kudy. Moment. Leave, withdraw the first mother, but this, what's in this person? OK, no, jako super. Ale co dál? Však nikama jinama asi nemůžeme jít. Climb the rookie to be chosen Ikran. No tak to nejdřív ale musím najít tu cestu, protože jinak teda nevím, Kama mám jít teďka. Já teda doufám, že je správná cesta, ale tam musíme něco určitě udělat. Tady můžu sticky vzít, nemůžu, protože nemám místo už. Ale tady tohle by mělo být ono. By to by mělo otevřít se pančem, ne? Moment. Jo, tohle. Takže jsme to dělali správně. No jasně, akorát že já jsem atlak, takže ano, dobrý. Já jsem myslel, že jsou úplnej ňouma, ale dobrý. Tak, teď se odpálíme. Oh shit, teď jsem ho slyšel, tady je. To je on. Kudy mám jít? Asi za ním teďka půjdeme. A vypadá to, že si sedne tamhle nahoru, na řiď. A tady je ten, co vám zvedá HPčka, tady ta rostlinka, nebo co to je. Tady zase použijeme tohle. Doufejme, že jdu správně, když nás to tady takhle nabádá tady tou cestou jít. Já teda doufám, že jdu správně. Čeká, podíváme se na mapu, asi jo. Budeme tomu věřit. No tak mě pust tady tu rodu. How did you get up here so fast? Ha! I spent my childhood climbing these mountains. I know all their tricks. You're feeling better then. In body, not yet in spirit. No,
Dobrý no, tak teď bys tě mohl trošku pomoct, ne? Nebo já si pomůžu sám. Nemusíš mě vůbec pomáhat, já si pomůžu sám, kámo. A teď už bychom mohli teda jít na toho Ikrana, ne? Or? Pojď za mnou, nebo mám... Oh. Hey, did I meet you before? Okay. Do not worry. No self-respecting Ikran would accept the first attempt. Tak doufejme, že to bude líp teda, než tady, že nám bude utíkat. I hope so. Ale to by nebyla taková zábava, kdybychom ho nemuseli honit tady po celých těch horách. A budu rád, když budu mít toho Ikrana konečně, protože mount lítací se určitě hodí. Doufejme, že ho budeme moct využívat co možná nejvíc tady v té hře. Hey Priya, you will never guess where I am right now. The opposite. I'm climbing the Ikran Rookery to be chosen. At least, I hope I get chosen. Seriously? Right now? You're doing that right now? It's like crazy hobby, right? Are you scared? You're not helping. You have to tell Zor. He'll love it. Hang on. Better get a footstool. Čeká, taková teďka asi přemýšlím, že půjdeme tudy. Tady ten černý Ikran, nebo co to je, sakra. Ten byl úplně bombastický. Toho bych docela bral, ale uvidíme, který z nás, který si nás vybere, protože si nás musí Ikran vybrat sám, podle filmu teda, když už si to budeme pamatovat teda. Já si teda doskočím, dobrý, vyskočil jsem, že by si nás měl vybrat sám a podle toho si nás bude chtít zabít teda. Nebo ne? Když ne, tak bohužel máme smůlu. Teď skočit asi sem. Jo, a teďka kudy, ale tady něco je, tak to zrovna vezmeme. Search to už máme. A teďka tady zase je tady toto. Tady můžeme tačnout a teďka přemýšlím, jak toto otevří. Je tady někde to na to otevření, nebo tam mám prostě vyšplhat? Tam ještě se vyšplhám. Tenka se mám dostat, nebo ne? Ok, jedna. Dvě, co? Kde jsou další? Toto není ono. Zkusíme vylez sem, abych viděl víc. A toto. Sakra, tak kde jsou? To už nestačí střelit jenom do toho. Tamhle. Jo. OK, to bychom měli. Tak, teďka ale vyskákat nahoru zase zpátky. OK, tak to zkusíme znovu. Nice. Tak. Teď už se někam dostáváme konečně. Kam a teď? Tady? Zkusíme tudy. Tady se dostáváme už na... velké výšiny. Tady zkusíme jít tudy, tady tou cestou, která by mohla být správná snad teda. Doufejme. I hope I get chosen. Well, it takes all weapons to win a war, right? That sounds like something Mercer would say. You'll do great. Don't fall, okay? Priya? Jo. Tak dobrý, teď už jsme našli tu správnou cestu. Doufejme teda. Akorát teďka jsem asi netrefil zrovna tu správnou větev. Zkusíme to tudy. A proběhneme to tady tím krajním hvozdem, nebo co to je. A tady už je hodně Ikran, ale zase jsi tady. The bond requires trust on both sides. I'm not sure she is ready to trust yet. Remember, the choice belongs to the Ikran, not to you. A teď já vím, že si mě musí vybrat sám. Wow, easy there. No. Okay. What am I doing wrong? She is not sure of you yet. Keep going. Maybe she will reward your efforts. I'm starting to feel like I won't get chosen. She is just teasing.
Be strong. OK, kam se mám dostat ale teď? OK, zkusíme to tudy teda. Tady to vypadá, že zase, ano, správná cesta. Tady je to pěkně prorostlý teda. Tamhle to napravo vypadá jak ten náš. A už se někdo něco zaděje. Asi, musíme pokračovat, přece stejně necháme uhryzat. Ale možná nás překvapí. Tady ten je docela najetý. Okay, tak zkusíme tudy. Jak povedeme ty kytičky, které nás vedají movement speed. Aspoň se tam dostaneme trošičku rychleji teda. A se to trošku nabustí. Tady proběhneme tady tím velkým pařezem, nebo co to je. A tady vylezeme nahoru. Doufám, že nebudeme muset lézt až nahoru úplně. Že to by byl hodně dlouhý climb. To jo, jeskyně. To je pěkně fialková. Zase barvičky, klasicky. A touch. Jo, to je ono. Tak, teď doufám, že musím jít tady. Tak, to tady proklejbujeme zase. Jo, nice. Aelan, take heart. The bond is a precious thing to be cherished. A life linked forever with your own. No, Etu je velice dobrý climber. I met Zome at this very spot. She reared up, snapped at me. My stomach churned, my palms slippery with sweat. My heart pounding so hard against my ribs, I thought it would butter bravado was all for show. Her eyes found mine and my heart slowed. My breath came steady. I knew she would choose me. I felt smooth the ground and top of Ruki. Okay. Jo, to jsou tady všichni tady tito. Smooth Ikram. Jo, ok, takhle, daleko. Jsem tam moc blízko. Easy there. Tak pojď. Oh, tady si můžeme vybrat i barvu dokonce. Wow. No tak to mně se líbí tady ty barvičky docela. Tyto jsou velice pěkný a mně se líbí, třeba tuhle bych si dal. A jak mu budeme říkat našemu ikranovýho? Flov, Karol, Fury, Storm, Katie, Renimum, Amei, Talisi, Temek. Tyto asi ne, tyto se mně nelíbí, ale tady ty Navi, Talisi, Amei, Nemun, Katie, Temek. Temek se mi líbí, ale Talisi, dáme Talisi, to se nám líbí. Takže ano, opravdu chceš, aby se tvůj ikran jmenoval Talisi, once you got a name, it's gonna be rename, to je jasný, ale proč bychom to taky dělali, furt bychom měnili, přece jenom Kingdom, kam jsme si taky nemohli měnit jména našich koní, takže proč ne? I think I'll call you Talisi. A new bond. It is wondrous to fly on thought alone, to touch the mind of another. Your heart's beating as one. You must secure the bond with a final act of trust. How do I... Call for her! Call for your Ikran! Okay. Match go. What the... Oh, that was easy. Pít Ikran. Můžu nakrvit? Yes! We did it, girl! You did it! What the Thank fuck? You! Thank you! Okay, let's think. Feel what to do. Can you... go faster? Boost. We are... Tak tohle je docela... pěkný. Pěkný, hlavně dobře se to ovládá. Je to rozhodně lepší, se mi zdá, než
let's dive. Ne, že Mafii teda, když jsme hráli a to řízení bylo tak trošku divný. What the fuck? You hungry, girl? You want a treat? You do, don't you? No, mi fakt jenom nakrmí. Chtít i kran. There you go. Good girl. No, což teda... Já, tady si, je to girl teda, dobře. Enjoy first fly. A kam mám teďka jako dorazit přímo? To je co zač? To je taky další ekran. Jo, vás tady je teda, ale hodně. Tak. Take fly, complete it. To bysme měli hotový. Tady si new character entry. Clan favor se nám zvedl. Potom jsme dostali nějaký skill pointy. Což je taky fajn. A máme teda vlastního ikrana, což je super. We should get going. Hope the Aranahe hunters agreed to help us. I bet you've seen those nasty RDA balloons, haven't you, girl? I'm not so sure we can take them out alone. Come on, let's find Etua. Okay, landuje se. Co to bylo? Good to see you, Talisi. Good to see you, Talisi. Můžeme ji petnout? Ne, můžeme startovat. Počkej, kde se nachází ten náš... Meet Etua on Storyteller, it one of the floating mountain covered in purple trees. OK, a purple trees jsou kde teďka momentálně? Potřebujeme vědět, kde jsou fialové stromy. Tamhle, OK, tak ještě, že nám to ukazuje. Nemusíme se starat, já si myslím, že to bude někde tam nahoře nad náma, ale naštěstí to není taková úplně pravda. A my se teďka proletíme tady. Docela daleko to je. Ještě že nemusíme chodit pěšky, teda tohle bych proskakovat nechtěl. Ale jde vidět, že tady se dá asi skákat, dá se to prolíst. To by byl docela challenge. Tady už bychom se nedostali, ale teda. Tam už bychom museli teda hodně čarovat, aby jsme vůbec přeskočili na tady tu druhou stranu. A tamhle už vidím tu horu. Pokrytou fialovými stromy, takže doufujeme, že nás tam bude teda čekat, nevím proč, proč s náma neletěl zrovna teda. Takže to tady prosvištíme, to tady mezerníkem se zrychlujeme. A ten je nahoře. OK, tak přistaneme. A kde pak ho máme? Tamhle. OK. Talk to Etua on Storyteller's Stone. Tak si jdeme s ním promluvit teda, pojďme na to. Your Ikran is fierce and proud. It saw a kindred spirit in you. Your father refused to help. They all did. Doesn't matter what I say, they still see me as my father's daughter, not as the Sahik. You are all he has left. I am more than my mother's shadow. She loved this place. When I was a child, we'd fly here together, her holding me tight on her Ikran. We'd lay down here. And tell each other stories about the stars. I felt so grown up then. She made you feel important. It was the stories of the Kingdor I'd loved most. I wonder what stories my people had. We stole them from you. All the Sky people have taken. My mother saw how their hearts are ruled by ignorance and greed. She stood up and was cut down, dying with Sky People metal inside her. We never spoke of the resistance after that. Your father thinks the price of fighting them has been too great. Will be too great. If we do not fight, we will lose everything. We did not want war. But they have made us warriors. We must bring the fight to them.
Complete who's who guide hey, us. Priya, there's something happening in the air here. A signal from these strange devices. Those RDA aerial thingies? Huh. It's disturbing the King Lord and their food cycle in the rainforest. If we help the King Lord, we help the Aranahe. Hey, can you scan one? I'll try to find out what they do. Okay. Takže v příštím díle teda budeme pokračovat v dějové lince. Já se schválně podívám, co tam všechno je. Pushing back. Locate RDA aerial devices in the skies. Takže budeme pokračovat nejspíš v zneškodňování RDA stanic někde tady v horách. Ale na to se podíváme až v příštím díle. Dneska jsme si teda zvolili našeho prvního nebo možná i posledního Ikrana, který nás bude provázet celou hru a tím pádem pro nás bude i jednodušší se někam dostat. Takže my si ho teďka můžeme klidně i petnout. Můžeme si ho tady takhle pomazlit pěkně, no jo, ty jsi žádný chlapák, no jo. Takže tohle je náš Ikran. A říkám, budeme teďka se pohybovat o dost rychleji, doufujeme, že to bude snažší teda. Nevím, jestli teda i koně budeme mít, toho vlastně, co potkáte normálně tady, když běháte a plníte vedlejšáky. Pro to pohybování se rychlejší, nevím, jestli ho dostaneme nebo ne. Ale hlavní je, že máme Ikrana a v příštím díle teda budeme pokračovat s RDA stanicemi, nejspíš budeme asi zneškodňovat. A já uvidím ještě, musím ještě najít nějaké materiály a podíváme se na nějaké to kraftění možná, ale to až v dalších dílech. Takže nezapomeňte odebírat, díky moc, že sledujete, že lajkujete, že sdílíte a já se budu těšit zase příště. Tak se mějte krásně a zase příště. Čau čau.